Třetí výluka v centru vyloučila tramvajový úsek kolem náměstí Republiky. To znamená, že na Masarykově nádraží pořád tramvaje jezdí, akorát pak musí zabočit všechny doprava a většina jich to pak objíždí přes Těšnov. Na trase pak zastavují i na občasné zastávce Vltavská. A ta byla zavedena i pro skoro pravidelnou linku 24, která tak jezdí do dvou vltavských za sebou. Naopak do vyloučeného úseku nejezdí vůbec nic, a to ani autobus. Protože do zastávek náměstí Republiky a dlouhá třída nebyla zavedena vůbec žádná náhradní doprava. Do oblasti se tedy můžeme dostat metrem a pěšky. Kromě toho tady jezdí taky linka 194, která ale nejezdí touhle ulicí, to znamená, že jezdí normálně po své trase a tak nějak v těchto oblasti zastavuje. Jediná nevýhoda je, že ty objízdné trasy pro auta vedou částečně po trase linky 194, takže jich říkají docela velký zpoždění. Vzhledem k tomu, že se výluka dotkla i linky 207, která také musela vynechat pár zastávek mezi Florencií a nemocnicí na Františku, tak i v jednom směru byla zřízená náhradní zastávka Řásnovka, tedy někde u dlouhé třídy. V opačném směru žádná náhradní zastávka není, takže je možné využít jedině nemocnici na Františku. Dál pokračuje 207 bez zastavení po nábřeží skrze Těšnovský tunel a pak doprava na Florence. V tomto směru tak ušetří zhruba 5 minut a v druhém směru se zastávkou Řásnovka alespoň 2 minuty. A na Štefánikově mostě ta výluka zase končí. Já vám děkuju, že jste se podívali na tuhle sérii 3 mini reportáží z výluk v centru a těším se do vás u nějakého dalšího videa. Ahoj!